dubnu letošního roku Česká národní banka ukončila svůj kurzový závazek. To znamená, že do té doby po dobu více než 3 let bránila koruně v posílení nad 27 korun za euro. V souvislosti s tím se do centra pozornosti dostaly také devizové rezervy České národní banky, které výrazně vzrostly. A právě na devizové rezervy a jejich souvislosti se budu ptát člena bankovní rady České národní banky Vojtěcha Bendy. Dobrý den. Dobrý den. Můžete nám stručně vysvětlit, co vlastně devizové rezervy jsou a k čemu slouží? Jsou to veškerá aktiva v cizích měnách, včetně devizového zlata, které drží centrální banka. Operace na volném trhu s devizovými rezervami, ať už jejich prodej nebo nákup, slouží ke stabilitě nebo stabilizaci měny a zabránění nežádoucím přílišným výkyvům, které jsou pro ekonomiku nezdravé. Aby Česká národní banka dostála svému kurzovému závazku v uplynulých letech, musela nakoupit poměrně velké množství eur. Z toho důvodu také vzrostly devizové rezervy a Česká národní banka tak drží jedny z nejvyšších devizových rezerv v poměru k hrubému domácímu produktu na světě. V souvislosti s tím ale panují také obavy, že právě takto vysoké devizové rezervy můžou České národní bance způsobit dlouhodobou ztrátu. V první řadě se zeptám, jak taková ztráta vůbec může vzniknout? Tak podle názoru těch kritiků devizových rezerv by ztráta mohla vzniknout s přeceněním devizových rezerv v případě posilování koruny. S tím se dá počítat, protože koruna je měna země, která bude konvergovat k těm bohatším zemím. Tím pádem můžeme konvergovat buď růstem mezd, anebo posilování devizového kurzu a ta druhá cesta je schůdnější. To znamená, že s přeceněním těchto devizových rezerv v důsledku posilování kurzu koruny můžeme vidět nějaké kurzové ztráty. Jejich výše a případně jakým způsobem budou kompenzovány jinými způsoby zisku na devizových rezervách je v tuto chvíli asi velmi obtížné předvídat. Je to ale pro fungování centrální banky vůbec nějaký problém operovat se ztrátou, třeba i dlouhodobě? Centrální banka operovala se ztrátou až do roku 2013 s kumulovanou ztrátou, nikomu to zásadně nevadilo a vadit by nemělo, protože účetnictví a veškeré operace centrální banky jsou oddělené od veřejných rozpočtů, to znamená, centrální banka nezískává peníze od státu, stát nemusí financovat případné ztráty, ale zároveň také bylo zvykem, že centrální banka ani neodváděla nějaké zisky do rozpočtu vlády. Takže z tohoto pohledu nemusí se nikdo bát, že by to znamenalo do budoucna nějaké náklady pro státní rozpočet, na rozdíl od třeba některých jiných centrálních bank, například ECB, je rozpočet centrální banky naprosto oddělen od veřejných rozpočtů. To znamená, že tu ztrátu si Česká národní banka vlastně uhradí v budoucnu sama? Pokud bude, samozřejmě. Zatím mluvíme o tom, co by se mohlo stát. Je to stejné jako předvídat hospodářský výsledek finančních institucí jiných. Velmi pravděpodobně jsme schopni potom v dlouhodobém horizontu případné ztráty z přecenění devizových rezerv po posílení koruny uhradit z případných dalších zisků, které získáváme z devizových rezerv, které máme. Jsou to dluhopisy, jsou to akcie. Centrální banka je vlastně dle ekonomické teorie z principu ziskovou institucí. Můžete nám vysvětlit, jak takový zisk centrální banky vzniká? Z čeho plyne? To je takový ten teoretický konstrukt, který vyplývá z toho principu ražebného, tedy že centrální banka vydává vlastní měnu, ze kterou nemusí, má i v pasivech, nemusí z toho platit žádné úroky případným investorům, naopak získává úroky a zisk z držby aktiv v podobě devizových rezerv v případě České národní banky. Samozřejmě tento koncept je potom ovlivněn spousty dalšími faktory, například pokud existuje v ekonomice převis likvidity, jako v případě České národní banky a české ekonomiky, nebo už teď vlastně posledních 2 roky i v případě ECB, tak potom v případě stahování té přebytečné likvidity z trhu centrální banka hradí úroky nebo platí úroky bankám, které si u ní tyto přebytečné rezervy ukládají. Takže je tam určitý protisměrný tlak v případě těchto operací, pokud se platí úroky bankám. Ale ten základní princip jsem, myslím, popsal, to znamená nulové náklady z emisí peněz a úrokové příjmy z aktiv, které se za ně de facto nakupují. Česká národní banka nebo její představitelé už také zmínili několikrát, že v souvislosti s narůstajícím nebo s rostoucím objemem devizových rezerv Česká národní banka také zvažuje změnu investiční strategie. Můžete nám prozradit, v čem tato změna spočívá a jak daleko s její přípravou Česká národní banka je?
V prvé řadě si musíme rozhodnout, co z těch rezerv, které máme, jsou nadměrné rezervy a které jsou ty, které potřebujeme pro měnové politické operace. Na toto neexistuje ve světě žádná norma, žádné pravidlo. Nejdále s tou metodikou je Mezinárodní měnový fond, který hodnotí dostatečnost devizových rezerv, ne nadbytečnost, ale dostatečnost pro zabránění případným tlakům a šokům na měnu. Když jsme si odhadovali, podle této metodiky vychází zhruba asi 49-50 miliard dolarů, které můžeme tím pádem vyčlenit z těch okamžitých likvidních zdrojů pro operace na volném trhu a můžeme investovat v dlouhodobějším horizontu, případně do jiných měn a jiných instrumentů. Takže zhruba tímto směrem se ubírají naše debaty, které probíhají dlouhodobě a budou probíhat určitě dál. A co je tedy cílem úpravy této strategie? Je to zajištění vyšších výnosů z části těch devizových rezerv nebo ano. Diverzifikace rizika? Jak jsem řekl předtím, zisk není klíčovou veličinou, kterou by centrální banka sledovala. To je měnová stabilita, finanční stabilita a zdraví finančního sektoru. Rozhodně ale chceme se chovat jako dobrý hospodář a pokud vidíme, že můžeme část těch devizových rezerv investovat v dlouhodobějším horizontu, tím pádem i s vyšším výnosem, tak můžeme toto udělat jako správný hospodář, abychom případně z velké části kompenzovali možné budoucí ztráty z posílení kurzu koruny vůči cizím měnám a tím pádem z přehodnocení devizových rezerv. Dá se tedy očekávat, že dlouhodobě tyto výnosy České národní banky převáží nad případnými ztrátami a že tedy Česká národní banka v nějakém dlouhodobém horizontu bude operovat se ziskem? Tak pokud vezmeme v úvahu, že v podstatě konvergence české ekonomiky v podobě posilování devizového kurzu má svůj strop, zhruba třeba, dejme tomu, Česká republika zřejmě neposílí nad úroveň Německa, takže i posilování měny bude mít svůj strop, takže vzhledem k tomu jsou omezené i ty budoucí ztráty. Zatímco v podstatě ty zisky jsou víceméně neomezené, které můžou běžet v dlouhodobém horizontu dál. Takže pokud centrální banka vytvoří nějakou ztrátu v podobě přecenění devizových aktiv, v tom dlouhodobém horizontu, a teď se bavíme v řádu 10, 15, 20 let, tuto ztrátu velmi pohodlně vykompenzuje dalšími výnosy z kapitálových investic. Takže pokud bychom tuto debatu shrnuli, dá se říct, že veřejnost se nemusí obávat případné ztráty České národní banky, byť by to bylo i v řádu desítek miliard korun? Já si myslím, že ta obava není na místě, protože pokud by se veřejnost měla něčeho obávat, tak by to bylo v případě, že by centrální banka měla nedostatečné devizové rezervy, že by jich mělo málo. A takové státy na světě jsou a jsou pak pod tlakem investorů, nebo odlivu peněz, kteří přestanou věřit té domácí měně, vybírají svoje peníze. I domácí subjekty začnou utíkat z té vlastní měny, berou si cizí měnu. A potom ta centrální banka nemá zdroje, aby zabránila případnému silnému oslabení a znehodnocení té měny a inflačním tlakům, které s tím jsou spojené. Takže z tohohle pohledu si myslím si, že Češi mohou být klidní v tom, že rezervy centrální banky jsou mimořádně dostatečné na to, aby zabránili případnému znehodnocení jejich domácí měny.